bez blešku a provedeme vás tady našema místnostma, které jsme pro vás udělali, abyste věděli reálný, jak to u nás chodí. Tady máme místnost se zvláštním režimem, kde máme umístěnou šmudlinku, která byla týraná a je po operaci ucpaného střeva. Dříve tato místnost byla jako karanténa, nyní tady je šmudlinka, protože nesnese jiný kočky, tak má místnost sama pro sebe. Teď půjdeme do místnosti číslo 2, kde máme motáčky, jeden je po léčbě kalicivirózy, ztratil nervovou soustavu, jinak je zdravý, je v léčbě, nebude jako zdravá kočička, ale má tady svý kamarády. No, motáčku, no, ty ukaž se, no, pojďte, děti, pojď, motáčku, no, ty jsi kluk, viď, tak. Další místností bude místnost pro dospělé kočky, které už jsou po karanténě. Tady máme 7 kočiček. Pojďte. Tak, tady máme Zuzanku, vycucanou z koťát, viď Zuzi, Milušku po koťátka. Viď, to si holka, která měla v 10 měsících koťátka. Ajinku utěkášku. Viď, Aji, no, Aji, no co ty, Máňo, co ty, no, Oroušku, no co ty, no, nic vám nechybí, veď, tlustoušky kočičky naše. Poslední přírůstek Mikoušku, viď? No jo, který byl už po karanténě, viď? No jo, jsi hezký. A Micinka vyhozená v poli, viď? No, krásně přibralo. Tak. Tak, místnost číslo 4, máme koťátka, jsou po karanténě. Tak, tady máme 9 koťátek, který už jsou po karanténě, jsou 4 až 5 měsíční. Letní koťata. Poslední kočičkou je Maruška, která nemohla být v domácnosti se 7letým kocourkem. No co vy? Karlík z ostrova, Karlíku. Ukaž se, koťátku. Ukaž se ty, no jo. Tak, Miky, co nás padl ze střechy. Viď, Mikoušku, no co vy, kluku. Mikoušku, no co ty, ukaž ty, kluku, mazlivá, ukaž. No co ty. Tak, kde máme ty plašany? Tady zkus ukázat. No, tady si dejte. No, co vy, kočičky, pojďte se ukázat. Maruško, Maru, pojď.
Pojď, Luka. Pojď, Marunko. Pojď sem, ty očičko jedna. Pojď, Pepino. Pepi. Pepi. Prcku náš. No co ty, Zolinko? Neboj se. No neboj. Zolinko. No neboj se. No tam je Maggie, ne? Maginko, no ahoj, děti. Tak, my tady všechno, co mají. Tak poslední místnosti, respektive předposlední je naše karanténa, která je udělaná nově. Tady nemáme nemocný, máme jenom po léčbě kočky. Máme tady po léčbě Čipa, který je po srážce autem, který po léčbě už je zdrav. Pojď se ukázat, pojď se, neboj se, neboj. Pojď sem. No co ty syčíš, pojď. No pojď sem, pojď. Píďu tady máme. No neboj, nesyč. Pojď sem, pojď. No, Píďánek, naučenej, Píďo, nebo ale co ty se bojíš? No jo, ty vidíš, kluku. Ty jsi, ukaž příšku, ukaž. Ukaž, jak drbeme. No, ty jsi hodnej kluk, viď? No, půjdeš domů, viď? Taky půjdeš domů, klučíku. No, bude vrnět, viď? No, karanténní klece prázdný. Tím líp zase na druhou stranu. Tak, tady máme druhou místnost karantény. Tady máme Sašetku, Sašenko. No pojď se ukázat, Holka. No pojď sem ty. Pojď sem ty, kočko, hezká, pojď. Ukaž se, viď. Tak, máte tady granule, všechno, co mají mít, viď. Valinku. Nafotíme takhle, Vali. Neboj, očičko moje. Tak. Jak si Valinka je po herpesviru, který má postižený očičko. Viď, po léčbě. Tady máme místnost, kde máme všechny naše věci, která měla být v této době už udělaná. Udělaná není, protože práce na útulku se stoply, protože nevíme, jak to bude dál. Což závisí na zastupitelích Karlových Varů, jak odhlasují. Máme tady léky, granule, dáváme kočičkám maso, vaříme. Takhle vypadaly všechny místnosti, které byly tady v srpnu 2018. Tato místnost je seškrábaná, bylo to horší. Venkovní boxíky máme 2 pro venkovní kočky, které zůstanou venku, protože umísťovat v současné době nebudeme. Vodu
dobráci tady vypustili vodu, nechali to týct. Vodu vozíme v barelech každý den, protože voda výkop máme hotový před útulkem, to se taky nedělá. Až budeme vědět, co s náma bude, tak budeme investovat další peníze. Topení topí, světlo nám svítí. Jak se všude prezentuje nejde elektrika, tak elektrika taky je. Sociálky se taky dodělají. Až budeme vědět. Zatím je to jenom úložna dezinfekce, úložna, kde se mejou záchodky, přepravky, dezinfikujou zázemí do toho skládek. Tak, tady máme prozatímně barvy na malování, na práci kolem útulku. Tak, dobrý. Tak to je celé naše patro, který mohlo být na tohle dodělaný, ale jak jsem řekla, dodělávat se bude, až budeme vědět, až budeme mít jistotu, co s námi bude. Děkujeme.